Jak vy vidíte ekonomické perspektivy v této značně komplikované době? Kdybych měl prostě odpovědět, asi bych citoval nejnovější materiály známého řeckého bývalého ministra financí Janouzakise, který prohlásil, že vstupujeme do fáze technokratického kapitalismu. To znamená, kapitálovou společnost ovládají dvě skupiny. Technologické firmy, které uplatňují a provozují internetové systémy, to znamená, máte tam ty čtyři globální firmy, které trhovou kapitalizaci dosahují 5 bilionů dolarů, i když zaměstnávají dohromady nějakých 400 tisíc lidí. A pak tady máte kapitálové trhy, které se vyvíjejí, rostou, fungují, expandují, všechno ostatní jde pod kytky, ale ty kapitálové trhy expandují. Znamená to, že se již dávno odtrhli od ekonomické reality. Pak tady máte další zvláštní fenomén. Všichni mluví o problémech dluhů. Všichni mluví o zadluženosti státu a podobně, ale klíčovým parametrem je taky zadluženost obyvatelstva. A když vezmete zadluženost obyvatelstva již před covidovou krizí, tak například v Evropě nejzadluženější byli Angličané. Přes 136% GDP. Další byli Španělé, 118% GDP. Pak tady byli Francouzi, 106% GDP. Němci, 80% GDP. Ale my jsme měli dlouhou výhodu. Zadluženost našich populací v Čechách a na Slovensku se stále pohybovala někde na úrovni kolem 40%. Nemluvím o dluhu státu, dluhu domácností. No a najednou se nám ty dluhy začaly kopit a hromadit a začalo to být trošku rizikové. Já uvedu jeden statistický údaj. Teď se u nás dělal velký průzkum, jaké úspory mají domácnosti. 67% slovenských domácností má úspory ve výši měsíčního platu. Uvědomujete si důsledky tohoto rozměru? Další průzkum, který říkal před covidovou krizi, že v průměru Slovák může ušetřit 100 až 120 euro měsíčně. Tak si vemte, to je v podstatě 1,5 tisíce euro za rok. Jakou máte vlastně finanční rezervu? A ten problém bude narůstat, protože jestliže lidé mají obrovské dluhy a zadlužení, pak budou měli by být velice střídmí ve spotřebě. Ale vidíte logiku lidí, když teď se trošičku uvolnila pandemická krize a lidi se vrhli na další úvěry, spotřební úvěry, hypotekární úvěry, berou bezhlavě úvěry, no proč by to nebrali, když úroková sazba je na úrovni 0,5% nebo procento. A já se ptám, bude to procento taky příští rok? Nebo o dva roky? A teď vemte taky zadluženost státu. Spokojeně si vemou dluhy, půjčky, využijete fond obnovy 750 miliard, pak máte tady další fondy 630 miliard, jo, ale všechno to musíte splácet po roce 27. Znamená to tedy, že všechny investice by tak v budoucnosti měly přinést zisk, ale vy investujete do úplně jiných věcí. A z tohoto hlediska to bude nesmírně zajímavý z jednoho titulu. Evropská unie připravila strategii, ve které hlavním příjmem státního rozpočtu má být v budoucnosti zdanění majetku. Zdanění vašich úspor, zdanění vašich nehnutelností, zdanění všeho ostatního. Čili když vezmete návrh Pirátů na zdanění nehnutelností, on je vlastně jenom v kurzu strategie, kterou zvolila Evropská unie. Jenomže jestliže my dnes máme průměrnou výšku zdanění nehnutelností na úrovni tak kolem 48% průměru EU, ale platy máme podstatně nižší, tak jestliže dojde k výraznému nárůstu cen a zdanění nehnutelností, tak to znamená, že velká část obyvatel bude muset další peníze odkládat na daň z nehnutelnosti. A ještě se zúží spotřební prostor. A jelikož zadluženost obyvatelstva již přesahuje všechny hranice, pak je to prvním rizikem. Paradoxní, banky se hodnotí ne podle toho, jak mají solventní klienty, ale podle počtu poskytnutých úvěrů. Jestliže tohleto je kriteriální funkce, pak se nemůžete divit, že banky půjčují jedna radost. Pak je to ale přesně stejné, jako byly použití speciálních subprime hypoték v 2008 roce. Pak je tady další velký problém. Velká část, nazvíme to technologické revoluce, povede ke snížení potřeby práce. Ty jednoduché optimistické úvahy, že kolik míst zanikne, tak tolik nových míst vznikne, jsou sice pěkné, ale oni kalkulují s kus za kus.
ale převážná většina nových měst, které vznikají, jsou místa na částečný úvazek, na poloviční úvazek, na televizní práci a podobně. To znamená, že nejsi příjmem. Předpokládá se, že abyste udrželi životní úroveň, budete muset mít 2 nebo 3 zaměstnání. A jestliže to mám zhrnout do jediné věty, pak se to nazývá japanizace dluhu. Japonci tam žijí 30 let. Znamená to, že váš důchod je tak nízký, že musíte pracovat do 90. Abyste se uživil. Samozřejmě to též se týká dluhu podniků, dluhu bank, dluhu státu. Nezapomněme, že nejzadlužnější stát na planetě je Japonsko, 225% GDP, a na, i když to je tak, klidně dostává další půjčky a úvěry, jenomže je kontinuálně dlužno splácet. To znamená, hlavní problém budoucnosti jsou dluhy nynější a příští. Druhý hlavní problém je celková restrukturalizace spotřeby společenské práce. Jelikož průmysl 4.0, umělá inteligence, digitalizace, použití technologií smart a tak dále, povede k výraznému poklesu spotřeby práce, doplněnému o nutnost vyrábět kvalitní výrobky, abyste nezatěžoval životní prostředí, pak velká část produkční kapacity se stane zbytečná a musíte optimalizovat zaměstnanost. Co s těmi lidmi? Najednou chápete, proč se teď rozvíjí diskuze o zkrácení pracovní doby na 36 hodin, 34 hodin, 32 hodin a tak dále. Němci rozbíhají teď velký experiment. Po dobu 3 let bude několik desítek tisíc Němců dostávat 1000 euro k platu jako nepodmíněný příjem. Další strategické řešení. A konec konců, když vemete, že budete mít jenom kvalitní výrobky, které budou funkční 8 až 10 let, opravitelné a podobně, prodlouží se doba životnosti výrobků, prodlouží se nutnost obměny těch výrobků. Vy nepoznáte, že jste schudl, protože výrobky nekupujete každý 2 roky, ale každý 6 nebo 8 let. A zdánlivě to vytváří situaci, ve které to schudnutí nevidíte, ale ono je reálné. A kromě jiného tady máte ještě další fenomén, který děsí v ekonomii, ty rozumné v Evropě a Spojených státech. Co vám říká termín státní suverénní fondy? Státní suverénní fondy jsou speciální fondy, které jsou vytvářeny z přebytků zahraniční bilance a státního rozpočtu. A největší má Čínská lidová republika. Má jich 11. A trhová kapitalizace těchto státních suverénních fondů v současnosti převyšuje 4 biliony dolarů. Přihoďte k tomu 1,8 bilionu dolarů státních dluhopisů Spojených států, které vlastní Čínská centrální banka, přičemž část už je po lehotě splatnosti. A máte odpověď, proč prezident Xi Jinping přednášel tu svou přednášku o měkké síle, protože Američané se bojí právě této měnové bomby, protože Číňané můžou kdykoliv požádat o proplacení těchto státních dluhopisů, které jsou již expirovány. No a k tomu přidejte další skutečnost. Tyhle ty státní suverénní fondy financují expanzi soukromých firem. To byl přesně případ Huawei nebo Lenovo. Ale samozřejmě podporují ty firmy, které určí čínská komunistická strana. A z tohoto hlediska máte před sebou zajímavý obraz. Západ má dluhy, Čína má kapitál a hotovost. Západ má obrovské problémy s ekologií, ale Čína problémy ekologie neřeší, takže je úspěšná. Třetí, ukazuje se, že přírodní dopady budou stejné i na ten úspěšný čínský proces, i na ten neúspěšný euroamerický proces. A teď máme poslední okruh krizí, které jsou před námi, a to je terraformace přírodního prostředí. Ty hurikány, ty tornáda, ty extrémní navyšování teplot, těch 50 stupňů v Kanadě, v Sibiři 20-25 stupňů, šílené změny teploty, to je vizuální vnější stránka. Ale o mnoho klíčovější je vnitřní stránka. Změna poměru a rozmístění vody a její úlohy a její role v atmosféře. Diverzita různých skupenství vody začíná ovlivňovat zásadním způsobem. Vemte jenom skutečnost, že když nemáte vodu, tak vám nejedou tepelné ani jaderné elektrárny, protože nemají chlazení. Na druhé straně, když nemáte vodu, nemáte čím zavlažovat a to obrovské sucho ohrozuje produkci potravin. Proto ty další diskuze o vodě,
o problému pěstování potravin, o nutnosti zavlažování a podobně. Ale opět máte tady možnost kapenkového zavlažování, rozvinutého izraelským státem, velmi zajímavého, které používá dokonce nejenom vodu, ale ve vodě jsou rozpuštěny hnojiva. Ty hnojiva cíleně jdou k rostlinám, neobjevují se na povrchu, neposkvozují mikrobiotu a v konec konců Izraelci odzkoušeli, že je možno zavlažovat i mírně slanou vodou. Přičem zvýšíte produkci potravin o 60% a znižíte spotřebu vody o 70%. Zase musíte vědět, že v zemědělství méně rozvinutých krajin zemědělství spotřebovává 80% vody, ve vyspělých zemích 40% vody a to bude znamenat obrovský dopad na zásobování potravinami v obou systémech. A tohle to všechno se propojuje a na vyděšení klimatologů který dali na rok 2050 nebo 2100, se najednou ukazuje, že bude v roce 2025 nebo 2030. Vemte poslední zprávu Mezinárodního klimatického panelu.